Čusy, já jsem tam dal Šipidejka a dneska tady máme tak trošičku zase něco jiného. Před 4 dnama jsem vydal speciál 5 let na YouTube. A tam jsem dostal tak neskutečně nostalgickou náladu, že jsem si řekl, ty krásu, já mám strašně moc velkou chuť natočit znova nějaký roleplay nebo nějakou blbost v Robloxu, ale vím, že se mi to nechce dávat na ten můj Robloxový kanál. A jelikož jsem prostě viděl, že i zároveň největší jakoby zhlédnutí mají jakoby na tomhletom kanále mají Robloxový roleplay a podobně, co jsme vždycky točívávali buď s Ryderem nebo s Bozim, tak jsem si řekl, hej, tak po dlouhý době natočím nějaký ten roleplay zase znova na ten kanál a jako prostě uvidíme, jaký to bude mít ohlasy. Záleží to jako jenom na vás, no, prostě musíte tadyhleto videjko totálně vyhypovat, abyste je přesvědčili, že opravdu chcete nějaký další roleplay z Robloxu nebo z Minecraftu na tomhletom kanále, takže určitě nezapomeňte hodit like a podle lajků a podle vašich komentářů se rozhodnu. A nebojte se, můj Robloxový kanál stále zůstává, budu na něj stále točit já sám nějaký věci, ale ten kanál zůstane v tom smyslu, že tam budu točit jenom já. Cokoliv budu chtít třeba z Robloxu točit jakoby něco multiplayerového, nebo třeba z, já nevím, s Ryderem, nebo například i s Bozem, třeba bychom chtěli něco točit, tak by jsem to točil jenom sem. Prostě by to bylo takový, já nevím, to říct. Prostě multiplayerové věci sem budu dávat. Série, co mám momentálně na mém Robloxovém kanále, prostě zůstanou tam a prostě budu tam pokračovat si ve své solový Robloxové kariéře. No a my se jdeme do toho dát. Já doufám, že se vám bude toto video líbit, takovýhle speciální roleplay z Titanicu. Doufám, že se vám to bude líbit a užijte si videjko. Jo, a ještě mi taky napadlo. Bozy se se mnou vsadil, že pokud začnu natáčet znova Roblox na tohle ten kanál, takže taky začnete točit Roblox na svůj kanál konečně po dlouhý době. Takže když tak ho hypněte, dole v popisku videjka máte jeho odkaz na to videjko, běžte se rychle kouknout, prej tam je co vydal, takže běžte se kouknout. Karle, kámo, koukej, jakou máme krásnou plavbu, vidíš to? Pepo, proč jsme vzadu a nejsme vepředu? Tamhle. Jo, to já nevím, ale je to prostě divný, ale já jsem rád, že máme celou loď pro sebe, nejde to náhodou super, já jsem si myslel, že jo, ne? Jo, je to super, ale počkej, kapitán tady někde je, ne? Tak musíme doufat v to, nebo já nevím, no počkej, není? No, já si myslím, že jo, kouří se z komínu. Jo, to je pravda. No, já myslím, že je z něčeho jiného, ale to je jedno. OK, no tak se půjdeme spát, nevím, na začátek, prostě na tu další kajutu možná? Na ten začátek, jo. Prostě abychom viděli, jak to tady vůbec vypadá, protože jsme tady vypluli, že jo? Ani nevíme, kde v podstatě tady bydlíme, co? Ale jako krásná dovolená, musím říct, krásný počasí. Celkem jo, no, jak plujeme nad ty Bahamy, že jo, tak pohoda, no. No, nádhera, no. Lepší než v Ostravě. Myslím, že jsme zabloudili, nevadí? Kámo, my jsme ten pán někam ztratili, nevím, jak yeah. Co se ti stalo, prostě tě si zakopne. To by bylo nějaký mlíko rozlišný. Je, tak musíme se pozor na to rozlišný. Počkej, tady nemůžu na takhle jako líst, kam se ti zakce. Já jsem se koukal na parkour od Taryho, víš, on mě naučil parkour. Já se tady sekl, zabral. To víš, tak ty musíš udělat ten two-hander, víš co? Jo, počkej, to umím, dívej. Jo, jo, tak. Ty jsi horší než Peťan, co jsem tak viděl. Hochu, měl by se spojit na ty jeho videjka. Wow, dobrý. Nice. Tak jo, no tak jdem se teda kouknout do naší kauty, protože přece jenom, jako, měl bychom si vybalit, že jo, nechcem tady chodit potom s těma kuframa, že jo, a tak víš co. No. Snad tam ty kufry už dali do pokoje, no. Na co jsi vzal helmu? No, jako víš, kdyby náhodou, kdyby třeba se něco stalo s lodí, víš co. Proč by se něco dělo s lodí, jdeme, dovolená. To je pravda, ta loď je přece bezpečná, že ještě, nejbezpečnější loď na světě přece, že se říká. Loď, která má 4 komíny, musí být nejbezpečnější loď na světě. To je pravda, no. Ty Pepo? No, jasný Kyle. Víš, co jsem viděl včera na ČT2? Taký skvělý dokument o tání ledovců. Jo. To fakt super. Hej, a ty to můžeš. Ježiš, co ti je, ty furt tady uklauzáváš? Já jsem neměl pít ten cider. To asi ne, no, to je pravda, no. Myslím, že jsme se zase ztratili. Ne, tady to znám. Jo. Neznám. Já jsem tady poprvé, víš, já jsem ještě jako na ty lodi nejel. No, tak jelikož jsem z Ostravy, jak jsem taky na lodi jako nejel, možná tak na nějaký... Hej, tady to je ono, no, vidíš to, jakože jsme to našli. Jo.
A akorát... číslo pokoje? Tady, tady to máme, jo. Jo, napneš? Počkej, já bych měl mít klíče, že? No. Jo, Pepo. No. Víš, jak jsme byli na té snídani? No. No, tak já potom jsem mi udělal nějak blbě z těch vajíček a já jsem šel jako na vzduch, jako na ten mořský, jako, chápeš, no. No, a nevím, co myslíš, no. Já jsem jako začal zvracet a mi klíče spadly do torpéda. Do torpéda? No. Do torpéda. Takže, no. Sakra. Jsme v prdeli. Slyšíš to sám? Co to bylo? Počkej, slyšel jsi to? Já jsem slyšel někoho řvát, prej, že nějaký ledovec, nebo co to? Podle mě dávají další dokument. Je to možný? Ale já nevím, počkej, pojď radši ven, kdyby náhodou třeba. Podle mě to bude dokument na ČT2. Myslíš, že by tady ty lidi na to taky koukali? Jo, oni tam mají jiný ČT něco. ČT24. Ještě musíme nahoru. Ne, už tady, hele, koukej. Oh. Kámo, ne. O čem, kámo, že byl tam ten dokument? Kámo, v Oledovce, a tam je nějaká hora z cukru. Kámo, to není hora z cukru. Hej, dobrý, zatáčí. Kámo, mám dobrýho kapitána, víš, jak to zatáčí? Počkej, ale... Kámo, my nemáme kapitána, žádný tu není. A kdo to řval? Já nevím! Asi nějaký duch? Hej, tady nikdo není. Kámo, to je loď duchu. Co to je? Co se sakra Karle, děje? Já se bojím. Karle! Kámo... Ne! Ne, to nelízne. Je v klidu. No, slyšíš to sám. Aha. Ještě, že ta loď je pěkně bytelná, takže to jsme zvládli. No, tak já myslím, že snad jsme to vybrali, takže v cajku, no. Hej, jako... Já jsem si vzpomněl tyho na jeden film. Na jakej? No, on prostě... Loď narazila do ledovce a potopila se a už v životě nikoho neviděli. A tak my jsme úplně v pohodě, víš co? Co to tam je za zelený světýlko, vidíš to? A červený. Kam tam je diskotéka, jdem... Hej, já jdu na ten ledovec. Čau. Už to zmizelo, kámo. Už asi diskotéka skončila. Jo, tak já tady zůstanu. Hej, slyšíš to? Neteče tu voda někde? Trošku mi to taky přijde. Někdo spláchnul asi. A nenarazili jsme náhodou do toho nějak jako pořádně, že by třeba náhodou dole tekla voda. Já mám dojem, že ta bylé rumka je někde tady, někde v těch kajutách, právě my jsme v té nejnižší třídě, jinak kam jsme si zmizel? To ani nemohli dovolit, protože máme málo peněz, že jo, Karle? Já mám dost peněz, Pepo. A proč si nekoupil teda lepší něco, proč jsme úplně dole, u nějakých těch, prostě tady, víš co? Protože mi voní taky ten smrad, chápeš? Hej, oni tady mají bazény! A jo? Každý máme svůj vlastní bazén! Oh, tam nice! Yeah. Kámo, nice, máme bazén! Počkej, ale proč tady jsou trubky? To nevypadá moc jako bazén. Je! Kámo, já jsem si vzít do má vestu, protože... přijde mi to, nebo ta voda trošičku jaksi... jde nahoru? Podle mě to není bazén, kámo. Ne! Kámo, to prostě nemůže být bazén! To napouštějte v klidu! Pepo, jdem. Pojď, tak, dívej. Jo, no. Ukážu, dívej, co umím. Yeah! Oh, dobrý skoky, akorát jako nebouchnu se z náhodou o tu železnou traverzu. Trošku. Je to vidět. Ještě no. Pepo? No, Kájo. To asi teda nebudou ty bazény. Nebudou, já si to taky myslím teda, no. Protože hej, jako... Jdem nahoru. Co to tady vůbec máme, no? Jdem hore. Ukaž to, kámo. Komín. To máme taky v Ostravě, jdeme. Můžeme jít nahoru? No, to je elektrický, než na to. No, vidíš, to taky mi hodil šok, no. Kámo, přijde mi to? Pojď sem. Nebo jsme se zastavili? Pepo, pojď sem. Jak jsem ti říkal o tom filmu? No? Tak ten film se jmenoval jak... takhle. My jsme na stejné lodi? Na stejný ne, protože ta leží v Atlantiku, ale podobný asi. Protože tohle je SS Titanic, tam to byl jenom Titanic. Tady to nějak síčí. A jo? Síčí je to v piči. Jo, a taky slyším, co to je? To je ten komín.
Myslíš? Nevím, ale... Pojďme se ještě ještě kouknout někam dolů, protože mi tohle to moc nepřijde teda. Pane Plavčíku, jste tady? Není tady Plavčík. Kámo, proč tu nikdo není? Proč jsme tu sami? Mě přijde, jako kdyby to byla fakt loď duchu. Kam se nám to koupil nějaký ty lístky, tyjo? No, jako jestli to je ta loď, o který jsem viděl ten film, tak je to možný, že to je. To si děláš ze mě srandu. Vidíš to? Kámo, je to loď duchu, vidíš to? Co? Já lítám. Už ne. Po já taky. Jo. Já si myslím, že to je v pohodě. Pojď si lehnout na lavičku. A... Myslíš, že to je v cajku, jo? A jdem spát. Je, jasně. Dobře, tak... No, on mi to už ani nejde sednout, já už bych nečišel, spíš jako... No, jakož my nemáme ten pokoj, to je nejhorší, jako... No, za to nemůžu, je v torpédu ten klíč, jak... Tak jo. Pepo, stávej. Pepo. Co? No, co je, Karle, co chceš? Stávej. Já jsem nějaký ještě mimo. No, co je? Zastavili jsme se úplně. Slyšíš to ticho? Slyším, no. Pojď zkontrolovat podpalubí, jestli to byl opravdu bazén, nebo jsme v řiti. Já se celkem bojím, že jsme asi v řiti, kámo, protože toho to nevypadá moc dobře. Tohle nevypadá jak... Kamže to plujem? Já nevím, ty jsi něco objednával, ne? No do Liverpool, počkej, Titanic plul do Liverpool. Takže tohoto je Titanic, je to on. Já to říkal, vidíš to? Co z toho objednal, ti říkám? Ale tak neříkej si, že umřem. My umřem, ti říkám. A tak každý jednou umře. Jo, je to v pohodě. No není to moc v pohodě, já vím, jak ta voda celkem jde nahoru, kámo. Třeba ne. Třeba já ti říkám, že jo, že se potápíme, kámo. Třeba to je jenom optický klam. Karle? Jsi v pohodě? Jsi v pohodě, kámo? Protože jako já nevím, mě nepřijdeš moc v pohodě. Kámo, co se děje? Kam jsi zmizel, Karle? Karle? Karle, co to... Z tebe se už taky stál duch. Pepo? Karle, já tě vidím. Ne, už nevidím. Co se ti tě stalo? No vidíte to? Hrozný. Ahoj. Žavázo, Karle. Dobrý, tak jo, ale kámo, měli bychom utéct, protože mně přijde, že... To není bazén? To není bazén. Kámo, nevím, co se děje, asi tomu... se fakt jako potápíme. Tak třeba tady mají celobazénní plochu. Ne, dobře, no. dobře, prostě chcípnem. Prostě chcípnem, kámo, tak já měj se, čau. Ne, my to zvládnem. Aspoň vykože sám. Jo, seš! Takže nikdo nebude šlapat na paty. Pepo. Kam jsi šel? Já je zrhám. Pepino. Máme tady nějaký lodě, možná bychom se na nich mohli zachránit. Myslíš, že by to šlo? Ale já neumím plout na lodi. Čekej, možná. Ne, já nevím, kámo, jestli... My musíme být jenom crew member nebo kapitán, aby jsme to mohli dát dolů, kámo, to nejde. Kámo, tady můžem, hej, zkus to. Kámo, ne! Dej nám to dolů, kámo! Ty musíš, no, ty seš prej tady, kam mi to lezeš? Karle, co to děláš? Ty jsi dneska fakt nějaký divnej, ty říkám. Máš děravý pytel. No. Jo, my se potápíme. Pepo, my se potápíme, chápeš? Vážně to neříkám celou dobu? Vážně? My se fakt potápíme. Co budeme dělat? Konečně jsi to taky uvědomil? Ale to není sranda, já chci přežít. Já mám takový dojem, že my budeme muset jít asi nahoru, kámo. A mám hlad. Protože... Jo? Počkej, potápí se to už vpředu nebo ne? Protože já mám, aby jsme jakoby přežili, tak fakt budeme muset jít jako dopředu, na ten předek, kámo. Tenhle ten maják mě zachrání. Já myslím, že ne, hele. Ne? My tady umřem. Pepo. Doháje, no, kámo.
oddal si pohled a... My se nakláníme trochu. My se nakláníme celkem dosti, řeknu. Kámo, budeme muset jít asi nahoru, protože tohoto nemá smysl. No, nahoru. Musíme jít nahoru. No, nakonec musíme, rychle. Ale rychle. Jako jelikož my nemůžeme tady nic dělat s těma loďkama, tak my musíme, jediná fakt záchranná možnost, tak je jít prostě tady na ten hořejšek a... Počkáme na záchranný vrtulník. No, to je jedině, protože až se potopíme, tak no, to fakt jako nevím, co budeme dělat. To zvládnem. Ježišmarja, už se to nakládně, já už začínám klouzat. Je. Kloužeš? Jo. Sakra, ještě žijom, je to nějaký očko pod klouzem, sakra. Myslím, že se chytnu je, sakra, co se děje, hej? Počkej, já se držím. Kamo, ne, počkej, ne. Dobrý, je to v pohodě ještě. Rychle musíme fakt nahořejšek. Rychle na špičku. Je, kamo, zase se mi to uklouzlo, do hajzlu. Tohle přesně bylo v tom dokumentu. Jako fakt? Jo, všichni tam umřeli, ale. Ale na to, že uklouzli, nebo jak? No. Kamo, slyšíš tu hudbu? Mhm. To je v hajzlu. Mám takový dojem, že tohoto je to, ta hudba, kterou hraju na pohřbu. Kamo, pojď sem, teď je se, aspoň si můžem sednout. A koukat na hvězdy. Ty máš oči na zádech, ne? Koukám. Kamo, pojď sem koukat na hvězdy. Naposledy. V našem životě. Tohle to nedopadne dobře. Takhle nechci už! Kolik je to kilometrů, abych to možná uplaval? No. Hodně daleko. Ty si prostě nedokážeš lehnout. Mě bolí záda. No, už jsi skoro ležel. Si lehnu, to zvládnu. Kdyby se psal historie, tak si tě budou všichni pamatovat, jakože seš největší dement, který v životě nikdy mohli najít. Ty seš netopír! Já jsem netopírek. Do hajzlu! S kým jsem to jel na dovolenou? S tebou už nikdy víc. Konečně už ležíme spolu. Čuchej mi boty. Hezký hvězdy, že jo? Já nechci umřít, já se držím. Kámo, drž se! Nesmíš umřít. Proč ty stojíš? No už mě to nebavilo ležet. Joha, my můžeme ještě stát. Jo. Aha. Kámo, to není moc dobrý. Tvý poslední slova? Jo, ještě ne. Ještě neříkej svý poslední Kámo. Slova. Kámo. Wow. To nedopadne dobře. Kámo, pojď, můžeme si stoupnout tady na to. To bylo taky v tom dokumentu. Jo? Jo. Kat, pozor, abys nespadnul. Dobrý, on to pod kontrolou. Ještě pojď tady chvilku. Ne, kámo! Pomoc! Já jdu za tebou. Dobrý, ne. Pojď, nahoru, rychle. Kámo. Musíme stát už tady, protože jinak to nepůjde. Ne, neumírej! Ne. Kámo! Počkej. Do háje. Jestli má umřít, tak jako druhej. Ne. Jako se držím. Musíš jako první, kámo, musíme vydržet tady na... Kámo, přišli jsme o elektřinu! Přišli nemůžeme, jsme o loď! Nemůžeme si zahrát Fortnite na mobilu! Kámo, co se děje? Slyším bubny. Kámo, tam v dálce vidím nějaký loďky malý, vidíš je? To jsou hvězdy. Co se děje? Kámo! Ono se to přelomilo, vejpůl! Ne, doháje! Ne, kámo, my neumřem, my to zvládneme, pojď rychle nahoru. Wow, kámo, rychle nahoru, protože na 100% on to teďko stáhne se s tím. Jeda, au, dobrý, jsme v pohodě. Houpeme se. Hej, už jsme narovnaní, odplujem. Ajaj. Jo, my jsme napůl. Myslíš, že to bude v pohodě? No, to je v klidu, ne? Je. Yeah. Co se sakra děje? My se potápíme druhým směrem? Ne, myslím, že se takhle budeme houpat. Tak jo, to je super. Aspoň, že tak. Myslíš, že nás nikdo nezachrání? Já si myslím, že asi ne. Protože... Všude je tma. Je půlnoc, kámo.
To je fakt ale, na prd. Kámo, my zase... K mamince? Já musím domů, já jsem zapomněl vypnout sporák. Sakra! My... Kámo, ono nás to stahuje dolů. My zase jdeme nahoru. Takže žijem. Jdeme do nebe. Ne, dělám ano. Si srandu. To ne. Nebudeme v nebi. Do háje. Kámo, musíme rychle nahoru. Musíme rychle sem na to zábradlí. Na zábradlí musíme, protože kámo... Teď nás to stáhne i s tou lodí. To není moc dobrý. A ještě rychleji to je, než předtím. Tamhle vidíš ty loďky? Musíme se k ním pak dostat, až budeme dole, jo? Jo, dobře. A jo, loďky. Já jsem viděl, že dobře. Počkej. Rychle nahoru, kámo, rychle nahoru. Pojď! Ne, pojď! Ne. Dobrý, já už jsem tady. Pojď, rychle, skákej! Ne, to nejde. Skákej, kámo! To nejde. Ne! Já to zvládnu. Neumírej! Ne. Jelej, pojď do... Dobrý. Ještě pár no, minut, kámo. Ne! Ne! Kámo, co se děje? Já už taky padám! Kámo, rychle, když si záchranou vestu, máme ji tady, já ji mám teda. Máš záchranou vestu? Nemám. Sakra. Kámo, rychle. Počkej, Pepo, tím pádem ty umřeš? Kde seš? Pepo! Já jsem nahoře. Já jsem tady. Kde seš? Na komínu. Ne, na komínu já ne. Já umírám. Pepo! Ne! Jedu rychle pro loďku. Kámo, ne! Naše loď se potopila! Musím se rychle dostat k té loďce. Mám už málo života, do hajzlu. To, au! What the fuck, kde jsem se to objevil? Vypadá to, že jsem přežil ty krásou, wow, dobře. Už je kam to vede tady tohoto? Kámo, co se děje? Ty jsi přežil? Ahoj. Kajo, čus? Pepo? Ty jsi přežil? Pepo, počkej. My jsme v pekle. Ne! A já mrdám. No ok lidi, já myslím, že pro tohleto videjko by to bylo asi všechno. Do hajzlu a abych se přiznal, nečekal bych, že budeme 40 minut natáčet to, jak jedeme na Titaniku a budeme se snažit nějak prostě na to nějak reagovat, nějaký roleplay z toho mi udělat. Ach jo. Takhle, berte to, tenhle roleplay spíš ze srandy, protože my jsme si z toho fakt dělali legraci jenom a víme o tom, že to na 100% bude cringe, takže asi tak. Jo, jinak všichni si říkají, co tady dělám vůbec v Robloxu. Já tu hru přece nesnážím. To je pravda, no Bozi, proč požáváš Roblox, když Roblox nesnážíš? No mě to moc chybělo a proto najdete v popisu moje video z Robloxu, ano. Nové. Ano, Bozi, legendární. Bozi zase začal točit Roblox, takže se běžte rychle kouknout. Ano. No nic, my se uvidíme někdy příště u dalšího videa, a určitě napište do komentářů, jestli chcete další takový nějaký pošahaný roleplay, který nemá vůbec žádný smysl a je hodně cringe. No a my se uvidíme někdy příště, tak jo, čus. Čus. To dej nakonec.